Dámy a pánové, naším dalším hostem je Josef Michálek. Pan Josef Michálek, jogín, který ale strávil v indickém vězení 11 let. 10,5 přesně. 10,5 roku. Jak jste se tam dostal? Na udání. Na udání? Kam čert nemůže, nastrčí ženskou. Jo? A za co to bylo? Za 2 kila hašiše. Za 2 kila hašiše. Kam jste je chtěl vést, nebo vy jste jel s hašišem a při kontrole to u vás našli? No, tak ne při kontrole, tak na bombejském letišti, že? To na letišti čekali, když mě udal někdo, tak... Někdo vás udal, že to máte u sebe? No, jasně. Pardon, na co jste to měl? No. Potřeboval jsem peníze. Potřeboval jste peníze. Mm. Oni vás odsoudili? No, pochopitelně. Tam, jestli máte tunu heroinu nebo 50 gramů hašiše, to byla stejná pálka. To byla stejná pálka a dostal jste kolik? Teda 10,5? 10 let a nejdřív mě dali 200 tisíc pokuty a když je nezaplatím, takže teda budu sedět rok. A pak, když jsem se odvolal po nějaký dlouhý době, tak mě to snížili na 0,5 roku. Proto to bylo 10,5 roku a ne 11. Na 11. No. Ale vy jste tam teda skutečně to odabsolvoval, čili... No jasně, tam není žádný zkrácení trestu. To není. Section 32A, NDPS Act. A ještě bychom měli říct, vy jste odešel z Československa v roce 68, že jo? Ano. To jste odešel do Kanady nebo kam? Ne, já jsem odjel do Vídně. Nebo do Vídně nejde? Já jsem měl už pás, jsem měl jako turista Windbone. A pak jsem odletěl do Austrálie, protože měl nějaký speciální program, takže to celkem bylo rychlý. 21. přijeli Rusové, 4. září jsem byl ve Vídni a 19. září jsem byl v Austrálii. No, vy jste byl v Austrálii? Ano. Aha. No a jak jste se teda do té Vídně, nebo do té Indie jste jel jenom pro ten hašiš, nebo? Ne, já jsem se tam motal víceméně asi 25 let. Aha. No ale vy tam jste se začal zaobírat jogou? Ne, ještě takhle. Ještě když jsem byl v Austrálii, tak já jsem žil s jednou Austrálkou a ta se stala dokonce asistentkou učitelky svojí jogy. Měla všechny knížky. No a no, já jsem tenkrát mě spíš zajímal, já jsem zvukař původně, takže my jsme měli takový velký zvukový systém, dělali jsme všechny filmový, rockový, ozvučení. Ozvučení a no a no, takže tohle bylo taková spíš ta ženská parketa. Ta yoga. Ta yoga. No ale pak, když jsem v Indii, já jsem přijel do Katmandu nějak začátkem ledna 1980 a to bylo takový ještě úplně zapadá jako v hippie ráj, jako bylo, já jsem docela čuměl, protože tam nás už vymítili v Melbourne, jo, to už... Jo, to už skončilo hippie. Končilo, že jo, tak, ta doba, to byla tak do toho 73. a 74. roku a pak Šmitec. A pak přišli, a pak jsem přijel do Katmandu, i když přišli to, jak se tomu říkalo, Reaganomics, jo, tak... Ano. To taky bylo pro nás Šmitec všude. Ale nakonec nás dostali vlastně charter tourists. To je jako plíseň, který rozežerou všeckou kulturu, zničej. Charter turisty, jo. Chartoví turisti. A jako Indové, absolutně ta nejhorší sorta. Jo. Jo. No ne, ale počkejte, vy jste v tom vězení začal teda tu jogu dělat intenzivně nějak, nebo zajímat ne, se o to? Ne, takhle. A vám řeknu, jak to bylo. Přišel tam nějaký pán zvenku, a že teda učí jogu, bude ano. učit jogu. No tak já jsem říkal, co, tak jdeme na to, ne. No a on tam ospravedlně nechodil a teď tam byl takový šplhoun, jednou tam vylez na takovýto pódium, to byl takový barák, kde se dělali jakoby nějaký divadla, hudba a takový. Theater, se by to říkal. No a teď on tam nešplhnul vylez a začal tam dělat nějaký šaškárny a lidi se mu smáli. A on říká, není tady někdo, kdo by to nám to mohl ukázat? A já slyším slova Winstona Churchilla. Vůdcem se stane ten, který vstane a udělá to. Tak jsem vstal a udělal jsem to. Aha. A tak jsem se stal učitelem jogy.
No ne, ale vy jste se stal učitelem jogy v Indii. No. Vy bílej jako křída. No právě, já jsem bílej pes, nemám kastu. No právě, a to muselo být těžký, ne? No, nebylo to jednoduchý. A teď jako tam a oni vám měli důvěru vůbec, jako, že to můžete učit? Tu důvěru, tak si jsem to uměl, udělal jsem to dobře. Ono jde o to v tom vězení, tam není dobrá vůle. Takže jediným způsobem, jak člověk může opravdu něco udělat pro ty vězně, musí mít nějaký soucit, musí mít srdce pro ty lidi, tak to znamená dobrou vůli. Dobrou vůli. A. Může tam mít člověk nahoru, anebo dolů. Mm. Dolů znamená heroin, AIDS a všechny tyhle ty věci, že? A nahoru je, budu se tady vzdělávat, mám na to čas, tak můžu objednat všechny ty jejich svatý písma a dělat a tohle ty věci. A budu učit tu jogu, můžu, na to mám čas, zase se v tom můžu zdokonalit, oni sice jsou, tam je velká závist a pak tam za mnou dokonce třikrát byla televize a dvakrát rádio. Oni prý za váma byli, byste se stal takým unikátem, že jako no, Evropan tam učíte jogu? No, protože jsem byl vlastně jediný v celé Indii, který Evropan učil jogu ve vězení. A vy teďko učíte jogu v Praze? Ano, já učím jogu v Praze. A myslíte, že nám může pomoct tady v Praze? Určitě. A v čem? Takhle, já jsem ten druh jogy, který já jsem vytvořil, tak je vlastně spojený s tou originální meditační technikou Siddhartha Gautama Buddhy, která se jmenuje Vipassana, což znamená vlastně vhled, když to volně přeložím. Ano. A vůbec to nemá co dělat s buddhismem. Aha. A abych to tak vysvětlil tady lidem, Buddha nevyučoval buddhismus. Jo. Nevyučoval žádný ismus. Jo? Takže to je... Pardon, a co teda učil? Učil pozorovat neutrálně svoje obyčejné tělesní pocity. Takhle, abych vám citoval nějakého čínského klasika. Sebepoznání přináší toleranci, skutečnou toleranci. Tolerance přináší laskavost a laskavost přináší lásku. Josef Michálek! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Poneca nebo u televizních obrazovek a když se budete dívat, bude to velmi prima.